Kami tuko sita. Kami tuko sita. Ay. Čus, já jsem další videjka, dneska tady máme další Lucky Bloky, ale dneska to bude trošičku jakože cringe, protože čuštá to, co máme za skiny, čus, Baukyču. Měme tu kosíta. Bože můj. Našli jsme, dáme tu kosíta Lucky Bloky a tohle to prostě v životě nevymyslíte, prostě kdo sakra čeká, že dáme tu kosíta Lucky Bloky, boha. No tak jsme si jednoduše na to vzali krásné skiny, které prostě hej. Jo. Ne! Já, parame, já bych jenom předevedal pozor, že tohle točíme pro ten cringe, jo? Neberte to vážně, my tyhle ty hovadiny nějak nerad točíme, ale to no, prostě je to pán cringe. My, a já, jak jsem prostě, jakmile jsem viděl, že něco takového existuje, tak jsem říkal, hele, to prostě musíme dát a dáme si k tomu krásný skiny, který prostě je, no, mě prostě dostává jak čumě jenom prostě. Víte, byla to tvoje hláška, že kámo, jestli tohle nebude mít lídnutí, tak už nic, ale... No, už to je pravda, boha. Dobrý, lidi, znáte Baukyče, mám vždycky pro nás připravený nějaký sound effect. Takže co jsi pro nás připravil pro toto video, Baukyču? Dámy a pánové, prostě hej, jako na srdce, když už točíme dáme tu kosit a tyto kvalitní Lucky Bloky, které točíme, protože jsou fakt super samozřejmě, tak jsem se rozhodl vám ukázat toho největšího, nebo abyste uslyšeli, jak zní ten největší fanoušek dáme to kusita z Marsu. Dámy a pánové, tenhle ten člověk o tom ví naprosto všechno, byl na Marsu již několikrát a tohle je on. Dáme to kusito, a to je dobrý. Ty krlo. Nebudu vám říkat jeho jméno, z jistých důvodů, děkujeme za pochopení. Dobrý, jak to by jsme měli za sebou, já jsem se jí trošku zasmál, nevadí, nicméně, jdeme se do toho vrhnout, já myslím, že jsme připraveni na dávku cringe a pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit, like, když to bude 1500 lajků, prostě trošku dneska hype, protože to jsou ty dáme ty kosíta Lucky Bloky. Když tady bude 1500 lajků, tak ještě budeme točit Granny Momo Lucky Bloky. A to je challenge. Lidi, dejte toto nám a bude to. Prostě to bude, já to věřím, prostě to bude. Takže... Ale bude to cringe. Jak svin. OK, spawn point. A lidi, jdeme na to. 3, 2, 1, jdeme na to, OK. A jinak pro info... Jejdo. Aha, dobře. Pro info, měli bychom na začátek určitě říct, co bychom z toho asi měli dostat, takže... Co jsem tak koukal? Cringe. No, ten taky, ale OK, Bokyču. Tohle to jsem přesně chtěl říct, že dostanete to je. Zelenou čapku, která by vám teda měla dát nějaký jiný věci, protože už na to. Jak to říct, prostě ta helma se jmenuje Green Frog Helmet a měla by z vás udělat dáme tu kosítu, ale nevím teda jako ta helma má tady, co tak na to kouká, má na sobě oči, tak já nevím, mě ty oči nepřidala. Nevím. Double oči ne, pohoda. No, pohoda. Jo, dobrý. Tak jo, to jsem to vrhnout dál. Hezky, no. Hele, ty máš docela hezká unlucky, au. Ne, pojď, já si poradím. What? Ježišmarja. On mě svět trestá za to, že jsem se do tohohle vůbec za to zapojil. Je to možné. Já bych se ani nedivil. Dobře. Ne, boha. A nebo spíš nás to bude teďko trestat oba dva? Je, ne. Zatím jsem dostal úplný pred Rainbow Time, co to je tohle? Já už mám i boty, ty krásy, to si dělá, jak jsem měl graci. Ježiš, já nemám kámo nic, dáme to. Jo. Tak čau kluci. Jako nechci říkat, on by to měl dávat i swordy, jo, takže... Pane bože, co to bude za swordy? No, který by měli mít taky oči, no, takže... OK, kdyby, spam point. Kámo, kdybych měl dělat tenhle ten modpack pro youtubery, nebo tenhle ten, jakože, mod pro youtubery. No. A měl bych tam dát match, tak tam na ten match napíšu hashtag content. To, no, prostě, že, no, to je pravda, jasný, to je pravda, že... to by bylo fajn. Jinak je, čau, tady ty Lucky Bloky osobně, já teda vůbec nevím, co to jako já. Ty to máš Game Mode jedničku, kluku? Nemám. Tožme, prohodím tebou všechno. Taky to nefunguje. Aha. Davidu kosíta. bože. Jinak, že tady ty Lucky Bloky vůbec nevím, co to je, ale už tady automaticky byly, když jsme to tam přidali, takže prostě... No. Nechali jsme to tady prostě, no. Původně to měli být teda... No. To je jedno. Co? Původní jméno těchto Lucky Bloků mělo být jiné, než je takové, ale...
No, nevadí. OK, ale pokračujeme dál, pohoda. Jo, sorač. Se dostal úplně kam jinam. Já tady snažím se sebrat z těch všech věcí, to co tam má být, ale... Ježišmarja. Já to kašlu, co tady budu zbejrat věci. OK, tady mám teda... Můžem tradovat na... Oh, kámo, tak to beru, to je pohoda. Kámo. Co pro mě máš? Já nic nemá. Zničíme. Já to radši zničím. Počkej, já ti ani... Okrát, jo, já jsem tam sebral Diamond Chestplate aspoň. Oskej, ten já nemám. Ježišmarja, já mám... Ježiš. To jsem to sebral. Co máš? No, vypadnu, dobrý. To je ten nejhorší meč, to jsem kdy viděl. Co máš? Ukaž to! Red Frog Sword. Má to v oči, já to říkal. OK, to bude fajn. Je tak špatný. Error 404 not found, ok, pohoda. Další... Kamo, co to... Ježiš. Co se stalo? To je tady začne něco to jako stavět, tady... Co krásná jsi krajina postavil? Jenom. Jo, je to zničil jaký blok jenom, ale já pokračuju dál. Aha. Aha. Proč mi to spavnulo na začátku do hajzlu? Kámo, co se tam spavnul? Nevím, jsem postavil dáme ta kosíta krajinu, ne? V Minecraftu, to je clickbait tak blázen. Okej, okay, no, dobré. To beru, to se hodí, no, krása. To je nový název tohoto videa, vážení přátelé. Postavil jsem krajinu dáme ta kosíta v Minecraftu, sice má být žlutá, protože Mars, ale nevadí. Okay. Hope you like the map. Kamo, já jsem asi na konci už. Ne, nejseš. Na 100% kámo. Že tady jsou schody, aha. Jde nahoru ještě, no. Voda. Jo. What the f? Co mi to hodilo všechno za věci? Kámo, dej Demon Sword, beru. Počkej, dáme to něco, prosím. Já jsem zatím jako nebral ještě checkpoint, jako. Ty jsi si dal checkpoint? Ty snad, jo? No, dík tam všude bylo napsáno, že si ho máš dát. Aha, tak já si ho dám tady. Okay. Pokračím dál. Čau, trader, co máš? Dobrý, pohoda. Jako slime? Nic nemá. Okej, okay, diamondy. Ne, běž to do hajzlu. Já furt nemám žádný sword speciální, já bych chtěl speciální sword. Já mám 4 swordy, kámo. Blue frog chestplate. Hezkoj, to nechceš. Pecka. To nechceš. Já budu hodně barevný dneska, já mám růžový, aha, ne, aha, nemám růžový, aha. Nemám mám zelený, jako. Nehodí. Ajajaj. Oh, nice. Pecka. Já jsem je zabil. Kámo, ne, já chci sword taky, pořádnej. Zas, mám zelenou helmu. Dobrý. Au. Prosím, já chci Maria, zelený. Něco. Já mám zelený. Hezky. Já chci nějaký zelenou. Helmičku. Mám milion loď tady mám, hezky. Ježi, co zase to tady vypadlo? No, sword jsem získal, nějaký, jo, 9,75 damage. OK. Beru, proč ne? Ježiš, go up, super. Ježiš, ne, vypadni. Že jsme teda mohli dělat mapu, kdybychom byli na Marsu, ale nevadí, no. No tak neválej. Ještě, no. Příště low budget, kápete. Viděli jste ten videoklip, to je low budget prostě. To je pravda, ale. Zase milion věcí jsem dostal, ani nevím, co z toho chci. Ok, do to vypadá. Dobrý, no, počkej, kam. Jo, ha, tady je žebřík, jo, to by neřekl. Dobrý, no, dáme pohoda. Lidi, tohle to fakt jako není moc zlý. Aaaa, umřel. Super, konečně. To se stává, no. Je to tam, kamo! Mám Blue Frog Sword. No, jsou strast. Je to tam, ty oči, kámo. To si děláš srandu. To není možný tohleto. OK, tady udělám asi Leap of Fate. No, nepřežil jsem. Já jo. Nebudu ne, dojzu. No, easy. Kámo, já jsem docela jakože daleko. Tak se mě krásně váš, já si zatančím tady s Alzákem sám. Dám napravo jinak by the way víte o tom, že když dáme ten kusíta, byl původně naprosto jednoduše ukradený z nás České republiky. To je pravda, no, Alzák. Dáme prostě. Tu kusíta, byl původně Alzák, ale on prostě se rozhodl, že změní planetu, půjde na Mars a normálně začne tancovat. Je to pravda, no. Šmejt. To je, jako, věřte tomu, takhle to prostě bylo, jo. To přesně prostě tak to bylo. Historie dáme tu kosíta, prostě. Jo, tak přesně tohle by vám řekli nejmenovaní youtuberi, který točí tyhle ty hovna, ale my to neřekneme, protože si děláme jenom srandu.
Přesně tak, přesně tak. Musím vám být naprosto transparentní, vážení přátelé. 2 měsíce jsem tady na tomhle videu Vaška nebyl. A další 2 asi nebudu, protože mě zabijou ty alzáci tam. Ted spawn, hezky, tak to si tady spawn pointu. Já tady půjdu tudy, no já jsem si ten spawn tam nedal. Tady je merchant, co má merchant? Nemá nic, zabiju tě, čau. Nemá ani dáme tu kosítu, jo? Nemá, chlapec je, dáme tu kosíta. To je špatný. Kluk prostě nic nemá. Já mám tak 20 mečů, tebe, co s tím mám dělat? Ty máš 20? Zaokrouluju, jenom 5. Počkej, ty máš zelený, kolik má damage? Zelený? Ne, červený 50. Jsi říkal. Ty máš 50 damage? A červený má 303 damage. Ty máš červený. No. Do háje. No, já mám oin, stovku, oin, že jo, damage. Dáme ta kosíta. To je v hajzlu. Party swordy jsou jakoby rozřezený, no, jakoby každý má jiný damage. To je pěkně na prd. Okay. Pěkně domyšlený jako. Já chci taky ten červenou, svět, hej. Ten svět dáme ta kosíta, je prostě domyšlený, kámo, ten prostě myslel do budoucnosti. OK, save point, spawn point. Hezky, je, promiň Vašku, protože na to neportne. Počkej, tak já si dám kill, jsem si zrovna momentálně tečko tam dal spam point, máš to naštěstí, kam. No tak, vyhrál jsem, to je ten základ. Jo, klasika, pohoda, taková ta normálka, že jo. Možná jsem, možná jsem nevyhrál s tímto videem, ale minimálně v záporu, jo. Schválit z toho. Nevím, co z toho vypadlo, dobrý, já jsem z toho vypadl, dobrý. Nesnáším tyhle ty podělaný parkoury, dobrý no. Čekal něco jako, jo takhle ty skáčeš okolo toho, no to je upřímnou soustrast. Já už to tam tak vidím no. Já tě tam, jak je tady ze dvora vidím a říkám si, ježišmarja, to jedáme ta kosita, to jsem nikdy neviděl. No ale ještě pohoda no, jako, čus. Kámo, poslední au. Dva. Oh, jo! Beru, ok, nice, jsme tady. Dobrá práce Vašku, dokončil si, dáme ta kosita challenge. Ježiši Kriste. To je, upřímnou ne, soustrast. No, jakože upřímnou soustrast, ano, to je hrozný, jako. Ok, já si dám teda spam point, pohoda. A no, tak jaký čas pejci dáme, ty krása, teďko úplně no, jsem připravený, kámo. Podívej se na mě, já můžu jít do Termopilu. Koukám, že modrá je lepší. Do Termopilu půjdeš, jo? Tak mě podívej, já jsem bojovník za svobodu. Bojovník kamo, za svobodu. Počkej, čo má to taká všechna? Pozemšťany! Ne! Bože, jen to ne, kam, jen to ne, jen tohle to ne, kam. Ale já se pám, tohle mi dává teda větší, no, tak nechápu, protože tady máme sakra ten armor pack, ničemu boha. No nevadí, dobrý tohle si necháme a možná tu helmu si taky dám jinou. Mně přijde, že úplně jedna ta sama, nevadí, kašlu na to. Dobrý, já myslím, že do toho můžeme jít, já si tady dám Blue Frog Sword. A co je tohoto sakra? Tak jdeme to. Jo, tak jo, můžeme to. 3, 2, 1, dáme tu kosíta. OK, asi ty máš ten samej sword, teda ten poťák, co? Ano. Dáme tu kosíta, boha! To je špatný tohleto. OK, kámo, hej. Počkej, hej. Au, mi nic nebereš. Tak, schválně zkus, no, počkej, krom toho, dobře, no, tak zkus teďko. Jo, ty máš ten poťák resistance, boha. Ne, já mám jump boost jenom, a, můžeš zabít. Sakra, jsi upsí. Já jsem měl resistance potion, že jo, já měl tady, mám ještě water bleeding, no tak to je jedno. OK no, tak teda, tak jste viděli, dáme tu kosíta challenge takovouhle, kde teda dva alzáci se vrhli do boje a bojovali proti sobě. Ti ukážu, jaký mám názor na dáme ta kosítu, chceš to vidět? No, povídej no. OK. No, klasika, protože jako jak jinak, no prostě. Jako abych se přiznal, mě teda občas dost štval ten song, když jsem to vždycky viděl na Instagramu, ale díky bohu už to tam teda není. Ne, všeobecně dámy a panové, berte prostě v potaz to, že ten čas, který vy máte volný, nebude tolik v budoucnu, takže investujte ten čas do videí, do kterých si myslíte, že se to třeba hodí. Například tyhle ty videa si fakt myslím, jakože ala dáme ta kosita, granny a tohle, chápu, že jste mladší, baví vás to, ale uvědomte si, že to na vás může mít i nějaký vliv do budoucnosti. No.
Já bych klidně řekl s tímhletím, že asi ano. No ok lidi, já myslím, že tohle bude asi všechno z tohohle videa, které se vám video líbilo, pokud ti odčehojte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího cringe, ano. No, jde se, tak jo, čus. Jaký cringe, to je kvalitní content. Čau. Aha.